hodně. Takové hrstě plné máte? Ukaž. To si všechno našel? No. Fakt? Kdo z vás zná pověst o tomto meči? Ty. Opravdu nikde? Nikdo? Ty, Rejane. Já jsem přišel. Tady. Otec krále Artuše byl zavražděn jeho vlastním mečem. Tady Merlin byl pod dotaza. Merlin, aby zachránil ten meč, dělal z jeho ostatkový kámen a ten kámen je vlastně jeho otec. Takže ten meč zůstal v otci krále Artuše. Jenom vyvolený může vytáhnout. Co se s ním poté stane? Jednak se z něho stane rytíř, jednak bude mít nekonečnou moc a bude nesmrtelný. Takže každý z vás vyzkouší, jestli on je zrovna hoden a připravený. Ten, kdo Excalibur vytáhne, poté může sedět po boku ostatní pravdy. Já už vidím, že jsem, když nejsem hoden vytáhnout. Chcete vidět? Také se může stát to, že nikdo z vás nebude hoden a meč nevytáhne. Vůbec nikdo nikdy neví. Jenom ten, kdo je hoden. Jenom ten, kdo může být rytíř. Merli, nechceš vyzkoušet? Já vyzkouším. Nejlepší styl, jak se vytahuje, je, že chytnu z jedné strany, druhé. Zkusím druhé. Tak, zkouší první. Zda vytáhne Excalibur. Tak pojď. Myslím, šlo to? Nešlo. Tak pojď tady na kraj. Další. Pojď. Vyzkoušej. Nejde. Tak co, šlo to? Tak co jste vyzkoušeli, pojďte sem kluci. Sválně vyzkoušíme, jestli ty bys mohl být rytíř. Nešlo. Pojďte další. Kdo z vás by se chtěl stát rytířem, mít tu čest usednout ke kulatému stolu a vytáhnout bájný meč Excalibur? Kájo. Další. Tak, kdo ještě nebyl, pojďte blíž. Pojďte blíž, ničeho se nebojte. Z druhé strany, jak jsi byl ty? Jestli nespadneš z kamenu, můžeš vyzkoušet. Protože tam z druhé strany se tak nezapřeš. Ale můžeš to vyzkoušet. Kousek se posuňte. Tak kdo už byl, tak se bude pozrušit. Kdo ještě nebyl, přistupte blíž, kolik vás tam zbývá. Tak, vyzkoušte. Byl tady takový nápad, že by zkusil ještě druhý pokus. Tak zkus ještě rovnou druhý pokus. Teda zatleskejte.
udělala. V téhle chvíli nemusíš vracet zpátky Excalibur. Hrdě. Dnes. Roněvač, ty jsi ta vyvolená, ty jsi ta, kterou bude král Artuš pasovat na rytíře.